Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa, u dnešního vlogu. Dneska je, už je čtvrtek, jsou 2:42 ráno. Přesně podle toho vypadám, hrozně. A my právě vyrážíme do Francie. Byla to taková naše slavná hurá akce, na který my jsme experti. Ani nevím, jestli mě slyšíte, protože stojím u auta. Tam stojí Honzik, děti jsou v autě, všechno už je naložené v autě a my vyrážíme na tak minimálně 10-hodinovou cestu. Tak, my jsme akorát dorazili do Prahy. Je tu mlha jako blázen teda. A tatínek přijel odpočku na letiště. A já potřebuju vyměnit eura. Špatná komunikace, no, protože jsme se špatně domluvili. Já jsem pouze řidič. Ano, spínkej, Leo. No, děti jsou plné života. No. Tatínek, jediný, kdo není plný života, je tatínek. To nejspěšnější tyránku. Zatím máme dojezd v 11:48. Leo, přesel spínkej. Otočit, jo, na sebe. Tam stejně nejsi vidět. Počkej, ježišmarja, mám vlastně hlupé. Tam stejně nejsi vidět, je tma. Tak, my jsme si teď udělali takovou první zastávku před hranicema. Jsme na Rozvadově. A mámy je tady. Tam je hraní, viď? Je tady McDonald, teď někdo šel pro kafe. Kde je Donald? McDonald, ne Donald, McDonald. A šel se projít. Viď, Leo chtěl jít takhle k mamince, je vikinka. No, takže mě bolají nohy. Bolí tě nohy, jo, no prosím tě. A tě hlava. A hlava tě bolí. A tě Mikyho. Mikyho tam hačá. No, nechal jsi ho tam. A já už po mě nebudu spát. Proč? Ještě je brzo. Je půl šest, no, ono je půl šestý, to je jejich normální čas ke stávání, abych řekla pravdu. Veď. To je váš čas. A já vždycky stávám půl šestý, aby jsem se mohla koukat. No, to je. To je normální, vstávat se nejdřív, aby si se mohla dívat, co pak je? Mami, no. Mikyho. Mikyho tam je, no. Hele, až přijde táta, tak si budeš hezky sednout do zády. Maminka vám nakrájela včera ovoce, tak se můžete dát ovocičko. Ještě. Máte tam kaky a máte tam hroznový víno. A jo. Co je kaky? Kaky? No. To je takový ovoce dobrý. Já vím, to je to zelený ovoce. Ne, to je oranžový. Co? Oranžový je. Oranžový. Ale to ať je. Lá, asi musíš dát dozadu. No, lá, dám dozadu, ne. Protože já to zbyču. Oh, ježišmarja. Hotovo? Nepočurala jsi z gatě? Ježiš, jak ještě nevím? Ne, nebo chcela. Ježiš, tak si sedni do auta. Dobrý den, pane řidiči. Dobrý den. Dobrý den. Jo, tak pod, hele, víš to, tak až potom zastavíme po druhý, tak budeš ty sedět vepředu, jo? Ano? Jasně. Tak šup do auta. Šup, máš jenom mikinu. Dobrý den, pane řidiči. Můžu si k vám sednout? Já. Kam mě odvezete? Domů. Ježíši Maria. Já jsem se osvítila, aby jsem se mohla malovat. Malovat ne, Miky. A teď stejně to nemůžeme vzít tu tušku. Protože neuvidíš si na ty písmenka ty.
Ještě je tma, víš? Tak pustíme když tak nějakou pohádku. Jo! Jo. Je 7:35. Ty vody, tak anička. My jsme teďko měli takovej menší infarkt. Jsme zastavili tady v Německu někde na nějakým odpočívadle, na záchod samozřejmě. Vikinku, nechci to v těch sluchátkách. No, takže jsme si odskočili na záchod, nejdřív já, pak Honzik. Přijdeme k autu. A my nemáme klíče, takový ty klasický, který prostě strčíte do zapalování a otačíte, ale prostě, že je stačí mít někde po kapsách, prostě někde. No, tak prostě jsme si sedli, že jako nastartujeme a najednou nám to napsalo, že klíček jakože nezjištěn, nebo co tam bylo. Klíček nezjištěn, palubní počítač. A teď jenom jsme se na sebe jako podívali ve vteřině a teď, kde jsou klíče prostě? Tak jsme začali prohledávat auto, že jo? Teď už panika, protože prostě když nemáte klíč, tak to nenastartujete, pochopitelně, logicky, že jo? Takže já už jsem tyvado, se normálně říkala, jak už voláme dědovi, aby nám přivez klíče. Už jsem to viděla v živých barvách. Už vidím dědu v šaránu. Tyvado. Šaran. X hodin prostě tady čekat s dětma v autě a pak jsme tady našli ve dveřích. Nevím, proč to tam jako počítač nezjistil, že tady jsou ty klíče, ale... Teď jsme začali řešit, že jsme je nechali doma, ne? No, a teď vlastně ne, když jsme to startovali, jsme byli toho mekáče, že jo? Když jsme u mekáče startovali, takže jsme je tam nechali, nebo že jsme je nechali na záchodě. Jenže když ty klíče jako nejsou v tom autě, když je nastartovaný a když je to auto v pohybu, tak ten počítač to hlásí. Tak už jsme zase mysleli, že zase nějaká voda toho počítače. No, tak. Dobrý, klíče máme, hlavně je nedávat na střechu, to je důležité. Děti už si čtou, Vikinka má tušku, Leo ji zatím nechtěl, ten má taky, ale ten si čte Mikyho zatím, vy? Obyčejnou knížku máš, vy? Dojezd máme teď momentálně v 1:30, za 1:30, máme tam být ve 3, určitě se zastavíme na oběd, ještě to trošku protáhneme. Už to nechceš, a co chceš? Dinošauji, tak já ti dám dinošauji, počkej. Jo. Viktorko, co ta noha tady? Aby to maminka dožila, prosím tě, tu cestu. Leo tady má taky nohy. Nechcej si to. Táto pověs, jak je ve Francii krásně. No, švítí tady sluníčko. Je tady 17 stupňů. A je tady hromada kamionů. Je tady hromada... A Viktorka. A Viktorka. Jeď. Počkaj, já. Ježišmarja. Korálky. Jdeme? Tenký dlou. Jdeme zatím. Pravně. Víš čím. A ta brambora vzadu. Leo? Když špatně odbočíte k McDonaldu. Ale naštěstí našli jsme tady nějakou zkratku. Bůh ví kam. Snad to můj káče teda. Hele, Viktorka, ty jsi tady našla cestu. Tak jdem. Cestu našla, opatrně jo, hlavně. No, pak že se neporadíme. A či je zdravá strava? Vítáto. Papa mi, jo? Ale Viktorka překvapila, chtěla salát. A to jenom papa. Jo, ty to jenom papáš. Viktorka totiž nás zastupuje, co by zástupce dobré stravy. Aha, to je dobře. Je to dobrý, Leo? Ano. Ano. Ona je taková černá ovce rodiny. Vikinka. No, prosím tě, ona je dělá černá ovce, veď. Tak papi, já báč. Šmarja. Dobré pánové, už se blížíme do finále. Máme před sebou poslední hodinu, posledních 100 km a už budeme na místě. My jsme se s tatínkem vyměnili chvíle, já jsem říkala teď nějak se schrnu. Teď jsme se vyměnili zpátky. Děti ještě stále spí, ale u chudáček ty brejle. Vikinka tady taky spí. No. Přijedeme na hotel, vytáhneme bagáž, jdeme sem projít, protože vemu
samozřejmě řekl Mickeyho, řekl Kačara Donalda, no, taky to klasický. Vikinka, že chce vidět Ariel, Nini. Překvapila mě Zlobu, že chce vidět Zlobu, což je vlastně postavička, kterou ona nezná. Jenom když jsme se dívali takhle na videa, tak tam jakoby se vždycky myhla, tak se mě Viktorka ptala, kdo to je a to. Já jsem to nevěděla teda, protože já neznám tu kreslenou šipku Růženku, kde právě ta Zloba je zelená, tak jsem vůbec nevěděla, o koho jde. Tak jsme to googlovali a teda, že to je ta Zloba, tak právě Viktorka, že by ji chtěla jako vidět. Pak říkala Uršulu, že bych chtěla vidět, ne? Uršulu, Ariel, no a tu Dianu z Prince a Žabák. Ne, Princezna a Žabák, ne Prince a Žabák, Princezna a Žabák. Tak to bych chtěla vidět. Tak jsem to zvědavá, no. No, myslím si, že je fajn, že na to máme ty dva dny, že to nemusíme všechno stínout za ten jeden den, oba dva parky, ale že to prostě můžeme vzít nějak na střídečku a když tak to dohnat ten druhý den. Ne? Posledních 10 kilometrů, ale se nám spinka, ježišmarja, a už skočilo. Pekinka ještě odpočívá. Těší se zítra na Mickeyho. No. Že poda, ty máš názený všechny ten bordýlek. Je. Yeah. A zítra ho uvidíš, viď? A Donalda a Goofyho. A mě. A tátu. Těšíš se? Ještě by udol daný, tady manom ještě spí. Tak, už jsme skoro na místě. Tady za stromama je vidět hotel, kterým jsme ubytovali. Už tady budeme. Leo, jsme na místě. Zítra tam taky budou piráti v tom parku. Neboj se, tam bude i pirátská loď. Jo. No. No, teď tím budeme asi jezdit, teď tím autobusem. Dream Castle, to je ten náš. Jo, Vienna House, Dream Castle v Paris. Tak, už jsme tady. Ten vypadá jako hrát, viď, Leo, Vicky? Že? Takovej hrát? Skoro. Doufám, že nebudeme mít pokoj hned tady dole. To tady necháš? Jo. Jo, nebo to dám už nejdřív to, pak půjdem se ubytovat a to. Pak to vyndáme všechno. No co? Padá to jako hrát. Krát. Tady nechám. Už neseme všechnu bagáž. Já jsem ti to chtěla vzít. Ty jsi nechtěla. Já jsem to chtěla vzít. No. Hysterčá, si to chceš vzít sama. Tak mám vzít tu kravičku. Nemůžeš, no, to byla asi scéna. Jeď, Vikinko. No. Něco jsi ztratila, madam. Nechala jsi tam něco? Co? No. Tak, jdeme. Ale nebyla na boty, že? Ne, máš je baťohu. Dobrý. Zaplať vámu na jistou ženskou. No jo. Hacle, no jo, no. Věřím, že to nahoře prostě to myslí. Jo. Honem stát, honem stát. Ježišmarja. No, poprvý. Nevím, že si na to nemůžu dát. Ježišmarja. Tak jdem. Až hotel, tady rovnou je obchod.
obchůdek s věcma. Hej, tam jsou hry. Pojď. Krásný. Prosím tě, my musíme nejdřív do výtahu. Jo? Co říkáš? Krásný. Krásně voní. Jo, krásně voní. Tady jsou nějaký hry. Tak, Vikinko. Nahoru určitě. Počkej. Tak asi tady. A co mám značku? Čtyřku. Čtyřku značku, prosím, jo? Ano. No, to dobrý. To už stačí. Už je to dobrý, jo? To tady voní jako u zobáza. Ježišmarja. To není, to je ten wellness. O, tady je to i takhle krásný. Jakože princeznovský, jakože opravdu. Máme, já chci být před tebou. No tak můžeš být před tebou. Na chvíli ta hlava, jako ho toho transformání. Ježišmarja. Tak, my už jsme na pokoji, Leo se tady akorát zouvá. No, on furt brečí, že upad, veď. Pěkný domeček, ale nemá koupelnu. A prosím. Hej, máme koupelnu. A jsem já. O, tady malinka ta. Aspoň mají děti vanu. Tady. O, viděl jsi ty lvíčky tady? O, ty kde? Ne. To jsou lovej. To je jedno. To není. Tady je tam je všichni koukej, co tam je. To je druhý pokoj, Vikinko. Tady jsou dveře, druhý, koukej. Do druhého pokoje. Nesaj! Nesaj na to, ježišmarja. Tady jsou taky dveře. Půjdu na nás ťukat. Tady máme takhle. Ježišmarja. Když ťukáte, ale když vás někdo začuká. Tak ťuká proto, abyste neťukal. No, co je táto? Koukejte jakou. Tak Vikinka bude spát prý nahoře. Máme takhle palandu. A Leo bude spát tady dole, aby nespadnul. Jo, jo, já jsem mu to slíbil, aby vážně nespadnul. Mm. Protože já lezu dolů jako po zpátku. Jo, tak tam vylez. Ale můžeš. Tady, Leo bude spínkat tady, tady máme postel. Tak pomáš. Tady, oh, minibar. Jau, nějaký teplej. Tam nic není. Co? Jak tam nic není? Je prázdný fakt? Ne, prázdný. Počnám, kde je prázdný, nic je. No, televize. A tady máme... Jakože výhled. Jak se jdu se podívat? Pozor! Jdu se podívat na výhled. Les pomalu, ano. Ať nespadneš. Tak, my jsme se vyšli podívat na zahrádku. Jak to tady vypadá? Tam nic není. Ale tam vidím hřiště nějaký vzadu. Co? Tu zechtěl, bodiště. Škoda, že nemáme tam. Mami, já bych se podívat do bodiště. Já bych se jít do bludiště, mama. To nevypadá na bludiště, Vicky, to... Ty brďo. Krásný. A takhle boží to je. Mrkejte na to. Krásný. Tamhle děti už běžely na hřiště. Tam můžete vidět, tamhle tatínek si fotí asi, nebo co dělá, nevím. Tamhle evidentně další hotel. Tam je za tím hřištěm další hotel. To je pecka. Nespadni tam, jo, Leo? Tak, když se sklouznou, půjdeme se podívat k vodě. Jo? K vodě se pan podívat. Co bys si chtěla? Tatínek ti přinese. No jasně, my jsme si zašli na Véču. Veď, Viki. Viki. My jsme si zašli na Véču, tady do hotelu. Máme vlastně bufetovou večeři. A hrozně fajn je to. Já mám kofolu a tady to je taky. Jasně, jakože je to kofola. Ano, správně, jakože. Opa, dáme stejný. Jo.
super je to, že děti nemusí platit. A to tam mám. Do 5 let vlastně. Může být? Já ti to masičko ještě nakrájím, jo? Bude asi jíst rukama. Budeš to jíst rukama? Jo, určitě jo. Ne, dej to. Jo, to bude takhle. Já ti dám takhle ten stené, asi aby si se neušpinil. Můžu? Tak máme po večeři. A dětem jsme slíbili... Můžeš? Dětem jsme slíbili... Jo. Ale už je. Honem! Ne, nech to. Hele. A bouchej. Bouchej, bouchej, bouchej. Honem, honem, honem. Bouchej. A tady Leo jede. Leo jede na koníkovi, Vita tady mlátí. Hezky. Ty takhle jedeš hezky na tom koníkovi, jo? Čověče. Hotovo. Dobrý. Dobrý, Vicky. Co to na mě házíš, ty? Oba dva. Oba dva to jsou potvory. Ha ha ha!